Vítám vás u tohoto videa na kanále Rychlé tutoriály. V tomto videonávodu si ukážeme, jak můžete přenášet obraz Xboxu nebo PlayStationu do vašeho notebooku pomocí HDMI kabelů. Proto abyste mohli připojit Xbox nebo PlayStation k notebooku, tak si nejprve budete muset koupit tento adaptér. Nejnižší cena tohoto adaptéru je zhruba 50 korun. Nicméně pokud si koupíte dražší adaptér, tak ta kvalita toho rozlišení bude o něco lepší než u těch variant, které jsou levnější. Takže zakoupíme si tento adaptér a poté si stáhneme ještě do našeho počítače OBS Studio. Je to program, který je zdarma ke stažení na této stránce. Po stažení si otevřeme OBS Studio, vezmeme adaptér a zapojíme HDMI kabel do adaptéru a do konzole. Otevřeme si OBS Studio, v OBS Studiu najdeme na zdroje a dáme plus. A tady klikneme na zařízení pro záznam obrazu. Následně tady zvolíme USB video a dáme aktivovat. No a po chvilce by se nám tady měl zobrazit obraz naší konzole. Ten náhled budete mít takový malý, nicméně lze to také zvětšit. Stačí, když to takto vezmete a ty okolní okna dáte takto na bok. No a poté už můžete hrát.